Ahoj všichni, tady Monice a v dnešním videu si budu rozbalovat a ukazovat, jak dostat tenhle skvělej reward box. Budu testovat mé štěstí na Tiger Boxech. A také si budu klubat moje první diamantové vajíčko. Užijte si video! Určitě víte, že minulý týden tady byl update, kde nám tady dali tuhletu task board. Kde jsou úkoly, které za ten den máte splnit. Pokud nesplníte, tak se vám ty úkoly tam začnou množit a 7 úkolů je maximální. Většinou za ty úkoly dostanete boxy a jsou tu 2 speciální, kde dostanete tyhle skvělý dohový reward boxy. Já jsem čekala už hrozně dlouho a konečně se mi tam tenhle task včera udělal, takže bych o tom chtěla natočit video. Takže pokud vás zajímá, jak dostat tyhle boxy, tak se vám to prostě náhodně objeví na této tabuli. A pokud byste to chtěli rovnou teďka, nechce se vám tradit, tak si doporučuji udělat několik účtů, kde budete zkoušet vaše štěstí dostat také tento úkol. Jsou to teda úkoly, buď abych udělala Mega Neon Peta, anebo jenom Neon Peta. Za Neon Peta dostanu 1 box a za Mega Neon Peta dostanu 3 boxy. Proto jsem tady dělala docela hodně dlouho moje 4 Neon Psy, abych si mohla udělat Mega Neon Psa. Jak si můžete všimnout, já už pár boxů mám, protože mi je dneska ráno a dopmítalo. Ale i tak se chystám splnit tento můj úkol. Ok, takže tohle už byl konečně poslední úkol a jdeme udělat mého mega neon pejska. Takže první tady glowstick, druhý tady pejsek, který se jmenuje Lulu, to jsem nepojmenovala já, jen tak pro info. Pak Hojaku, to jsem taky nepojmenovala já. A Duchi, to jsem taky nepojmenovala já. A jdeme se koukat! Jupí! Ježiš, to je hrozně roztomilý, to je pěkný. Oh. Napište mi do komentářů, jak by se tenhle pejsek měl jmenovat. A my si konečně jdeme otevřít. Nice, a máme naše boxy tady. Hele, takže tady si můžeme kouknout, jakou máme šanci. Jenom 4,5% legendary. Já se jdu schválně kouknout, jaký jsou tyhle peti nový. Takže tenhle ten chameleon a olihejn jsou legendary, takže máme fakt jenom 4,5% šanci. A já na to štěstí nemám, takže 2 boxy dáme ségře. Snad bude mít ona štěstí. A já si jich teda budu chtít otevírat 5, aby mi 3 zbyly. Takže já 3, moje ségra 2. Tady máš boxy. Takže já si jdu rozbalit první box. Tak, pojďme se koukat. OK, máme tu nějaký napeta, docela pěkný. Asi všechny tyhle věci budou duhový. Tady vám ukážu všechny věci, které můžu dostat. Tuhle fotku jsem našla na internetu, takže tam nejsou jenom peti, ale samozřejmě i nějaký věci. Tohle věci teda common, no, přesně tak. Takže se jdeme koukat na můj ségru, jak teďka rozbaluje. Oh, to je hustý. Takže tahle věc... Kam jsi? Takže tohle věc je rare, co dostala má ségra, tohleta. Takže jdeme se koukat. A prosím, ať je to něco... Oh, yes! Ne! Oh, dobrý, dostala jsem to. Ježíši, to co? Tyjo, tak to jsem dobrá. To je dobrý. Mám chameleona, ne. O, to je tak roztomilý zvíře. To je tak ňuňu. Oh my god. Představte si tohodle, ale neon, to musí vypadat tak dobře. Oh, hele, takhle vypadá ten chameleon, ale neon. Je to teda hrozně malý, ale oh my god, až pokud budu mít 4, tak si ho 100% neon udělám. Takže teď se jdeme kouknout na můj ségru, jak rozbaluje. Můj ségru dostal nějaký auto, tak jdeme se kouknout. Oh, ne, to je hustý. Tak to mi musíš dát tohle. Ta, koukejte na ten trak, tak tohle auto se mi mega líbí, jo. Ještě jeden poslední boxík si jdu rozbalit. Jdeme se koukat, co dostanu. Prosím, něco dobrýho, prosím. Legendary. UFO. Cože? Oh, UFO. Jo, to je dobrý. Já mám UFO. To je dobrý. Kdyby
Dej mi to, Lucie. Já ti ho někdy půjčím, jo, Lucko, neboj. A jo, protože mi Adobe mi dalo ještě jako dalších, nevím, 10 boxů, myslím, Tiger. Tak já si, ježišo, já jsem si ho milé rozbalila. Já jsem si chtěla tak dva rozbalit, jo, takže jdeme na to. Jen tak jako taková vsuvka do videa. Nice. White, ok, už jich mám docela dost. A tak ještě 3, jo, já nevím, mě to baví, jestli rozbalovat boxy. Tak, další Lunar. Nice. Já si asi budu dělat neon, nevím. Vidíme. Lunar, ok. Ještě jeden poslední. Pojď, nějaký dobrý. Pojď. Gold! Jo, kámo, jo! Dali jsme to, máme gold! Ty jo, oh my god, máme gold. A já jsem ještě s tím bez sebe. Konečně máme gold! Takže tady máme Diamond Egg, tak já už si ho konečně klamu. A máme ho. Takže já můžu dostat Diamond Dragona, Diamond Griffina a Diamond Unicorna z tohohle vajíčka. Takhle to vajíčko vypadá docela jako takový to modrý vajíčko, z kterého jsem dostala toho psa. Nebo já jsem ho nedostala, já jsem tam ještě nebyla v tom Adopt Me, ale ty lidi z toho dostávali ty pejsky. Oh, a ještě jeden úkol a mám moje vajíčko potřebuje pít, takže to bude jeho poslední úkol. Pokud se tam dostanu vůbec. A jdeme se kouknout, co z něho vyjde. Pojď. To, drak, tak jo, máme dráčka. A my máme i Diamond Draka, takže to je jeho bratříček. Nebo sestřička. A takhle na sluníčku vypadá hrozně pěkně, ten dragon. O, takhle vypadá mega neon, to vypadá mega pěkně. A celý ta žlutá se mi moc nelíbí, ale tady jak je to bílý, tak je to úplně super, to bílý. A takhle vypadá neon tiger a mega neon. Zlatý tiger, tak to se mi mega líbí, to bych chtěla. Já jsem teda dneska měla docela štěstí, jo, že jsem dostala vlastně i toho chameleona, což jsem vůbec nečekala. Já myslela, že dostanu samý hračky a vlastně to UFO bylo taky super. Jak jsem dostala potom ještě toho Golden Tigra, tak to jsem taky vůbec nečekala, to jsem mega ráda. A konečně mám celou sbírku Tigrů, takže super. A ten Diamond Dragon mě taky docela potěšil, protože mám i Golden Dragona, takže to jsou vlastně teďka takový bratříčci, dvojčátka. Taky mi nezapomeňte napsat váš nápad na jméno tohodle pejska a vlastně i jméno tohodle mýho chameleona, kterýho jsem dostala. A musím říct, že ten chameleon je úplně hrozně pěkný, že ho udělali nejlíp jak mohli. Ještě by možná mohli udělat normální ještěrku jako Peta. Nezapomeňte mi taky napsat váš nápad na video a u dalšího videa. Ahoj!